domov se zvláštním režimem tady v Ostravě začal fungovat v roce 2016, v únoru jsme ho zaregistrovali. Od začátku máme plnou kapacitu, to znamená 12 klientů a jedná se o službu pro seniory především s demencí Alzheimerova nebo vaskulárního typu. A je to takový rodinný typ služby. Ležela jsem v nemocnici v Opavě a syn zháněl místo, kam bych šla, že doma jsem nemohla být sama a našel to tady. Mám tady veškerou péči, protože by se o mě doopravdy neměl kdo postarat, že tady je jídlo, prádlo se tady pere, cvičíme, je tady krásná zahrada, že tam sedíme, zpíváme, povídáme si. Do domova se zvláštním režimem se dostávají klienti, kteří již jsou ve vysokém stupni závislosti. Takže už se tady nebavíme o tom, abychom oddalovali nemoc samotnou. Bohužel ta nemoc už je ve velmi pokročilém stádiu. Nicméně se snažíme to, aby lidé mohli důstojně dožít v našem zařízení v kontaktu se svými blízkými, dokud to jde. Navštěvuje mě syn s rodinou, kolegyně bývala z práce a sestřenice. To je všechno. Kdybyste věděla, kolik jsem měla kamarádek a známých, jak zjistili, že jsem jako v domově a že nechodím, tak víte, že to nemůžou nějak přenést přes srdce, když to řeknu. Nebo že by nechtěli dopadnout jak já. Je to blbé, ale je to tak. Já zastávám teorii přesazování starých stromů, nebo spíš nepřesazování. Pokud je to možné, tak ať ten člověk, jako byť toho seniorského věku, dožije ve svém přirozeném prostředí. Vnímám, že když má být přesazen do takového domova, že musíte vytvořit hodně jako dobré podhoubí, prostředí, aby se ten starý strom ujal, stejně jak ten člověk, který přichází v tom svém věku už do takového zařízení, aby vůbec tu myšlenku přijal. Tahle ta pana, to je terapeutická pana, která je těžká, stejně tak jako, můžeme říct, malé dítě, třeba několika měsíční, a je uspůsobená tak, aby evokovala v lidech takové pozitivní pocity a když právě zvláště klientky se vrací do své minulosti, do svého dětství nebo vzpomínají na to, jak sami byli maminkami a měli malé dítě, tak každý to známe, když vás obejme malé dítě, tak v nás to ve všech evokuje prostě příjemné pocity a samozřejmě se nic nemění i u lidí s demencí, protože to je taková důležitá věc, že lidi s demencí sice ztrácí ty kognitivní funkce, to znamená poznávací, ale nestrácí schopnost emocí a vlastních pocitů. Emoce nám zůstávají prostě až do posledního dechu. Takže tady měli třeba paní, která vlastně opravdu až do posledního dne svého života jí měla ve své posteli a objímala ji. Karel Gott, tady ještě mladý, hezky. V rámci těch metod práce používáme nejčastěji reminiscenci, což je vlastně vzpomínková terapie. Lidi s demencí tím, jak ztrácí krátkodobou paměť, tak vlastně žijí ve své minulosti, takže pracujeme s dlouhodobou pamětí, povídáme si o jejich dětství, o jejich životě, používáme bazální stimulace, validační techniky, různé kognitivní tréninky. Tady je asi potřeba upozornit na jednu věc, že minulost lidí, kteří se nám nyní dostává vlastně do stavu demence, je jiná, než byla minulost lidí, kteří mají třeba dneska 80-90 let, že? Protože ti zažili ještě druhou světovou válku i třeba první republiku, ale už se bohužel k nám dostávají i ročníky lidí, kteří třeba v mládí zažili Beatles a už vlastně pracují běžně na počítači a je potřeba s tím pracovat a vlastně i tu reminiscenci, to vzpomínání zaměřit právě zase aktuálně dle jakoby toho života toho člověka. Já si myslím, že obecně pro saskou diakonii práce se seniory je velké téma, protože potřeb z hlediska budoucna bude přibývat. Je to o vysvětlování toho, jak se mění stav, když člověk stárne. Je to o tom, když člověk umírá. Máme různé kurzy a programy na doprovázení. To všechno je stáří a i to stáří, když se podpoří, může být krásné. Já si taky dovoluji vás přivítat ve městě Ostravě, tak významné
události, jako je 21. ročník gerontologických dnů v Ostravě. Já jsem ze sociální oblasti, že ta úroveň šla obrovsky nahoru, takže sociální služby už nemusíme tady jako nějak tlačit do popředí, ale já bych chtěla hrozně, abychom se věnovali té kvalitě. Trošku já to vidím i v terénu, že někdy si neuvědomujeme, že vlastně jsme tu kvůli těm lidem, jo, a abychom dávali hlavně prostor tomu klientovi a pak jako i těm, kteří o něho pečovat chtějí, abychom je podporovali, jo, abychom si tam nemysleli si, že musíme za ně všechno dělat, ale aby to byla opravdu podpora a aby ta důstojnost šla nahoru, důstojnost toho klienta. Paní Zuzana Chlípková získává cenu za systematickou, koncepční, novátorskou práci na úseku sociální péče, za osvětu seniorů v rámci terénních, ambulantních i pobytových služeb s důrazem na kvalitu jejich života. Já děkuji všem zaměstnancům Slezské diakonie za to, že jsme mohli společně získat toto ocenění za jejich práci. Děkuji všem klientům, kteří jsou v našich zařízeních a cítí se bezpečně a krásně s námi. A mé přání je, abychom všichni společně jednou důstojně zestárli.